přijel jsem ze školy, najedl jsem se a otevřel jsem si energiťáček na to, aby jsme tady dali další díl mý oblíbený hry, což je Devil May Cry 5. Každopádně zdravím u čtvrtýho dílu naší Let's Play série na hru Devil May Cry 5. Jdeme rovnou na to. V minulém díle jsme si zvolili, že to půjdeme za Včko, což je podle mě ta lepší možnost. Z důvodu toho, že prostě je podle mě Včko větší frajer. A dává tady docela slušný komba. Takže zkusit, co má vše, že jenom je pánova. Takže já už tady zase drtím svoji klávesnici. Už tady máme zase triplesko. Tak. Jinak jako fakt jsem to nečekal, ale fakt mě to Devil May Cry chytlo, takže si asi i v někdy do budoucna bych si klidně prošel i do předchozí díly. Protože je to fakt pecka, mega mě to baví. Ale jako, kdo má dobrý soundtrack, to ten Včkův soundtrack už jsem si pustil. Dobrý je, že nejsou copyrightovaný. A kdo má dobrý soundtrack, tak je samozřejmě Nero. Do prdela. No tak on mě tady skřípne takhle ve dveřích, tak to je teda pěkný démon tady, ale tak má samozřejmě Nero dobrý soundtrack a ještě má dobrý soundtrack Virgil. Ale za toho budeme hrát až v samostatný kampani. Teda pokud ji budete chtít. I když asi stejnak asi i tak natočím, protože to musí být pecka. Nebo prostě mám chuť si natočit i tu Virgilovu kampaň, protože mě zajímá, jaký to je z pohledu, jakoby, dá se říct, záporáka. No jaj. Tak jeden bomby, no. Máme není čas ztrácet čas, já tady prostě pojedu všechny tyhle komba, co umím. Klávesnici tady rozdrtím. Drtíme. Triple S, opět. Prostě za Včko mi přijde, že prostě za Včko to je mega jednoduchý. Za Nera to je trošku těžší, protože má jenom přece jenom tu ruku. Ale tady mi to přijde jednoduchý, no. Uvidíme, co ten Dante, no. Jsem zvědavý, až ty vole se tady objeví. Pokud se objeví. Jsem na něj zvědavý. Jinak jsme si v minulém díle taky brali tenhle luxus, prdele, luxusnější skin ještě v deluxu. Byl to exkluziv skin ještě v deluxe. Metro 2033. To už máme dohraný. Tak co? Ty vole, borec se respawne a hned ty vole jde srát, prostě. Protože je prostě mrtvej rovnou. Teď jsem právě zjistil, že mi na klávesnici ty vole blbne pravý tlačítko, nebo ne blbne, ale prostě ty vole dělá zvuky, no.
Já prostě ty vole to hraju tím stylem, že zdrť všechno a vyhraješ nebo ne, že jo. Takže jako why not, why not? To je to, jo. Ale můžeme jít sem. A podle mě? Já nevím, jestli tady máme jít nebo ne. Takže já. Jo, tak asi jo, no. Bo já chtěl ještě nahoru. A někdo mě sere, taky ten náš pták, vole, ten jako furt mluví, vole. Tenhle je furt nějaký hovna blbeček. Tak. Já si myslím, že dnešní epizodka bude v chillu. Já jsem koukal, že tahle mise akorát je trošku delší. Takže uvidíme. Agrel už si měl na celou tu půl hodinku, jak se normálně točí, takže uvidíme. Co bude, no. Tak. Kde se teda se nahoru, co tady najdem? Jo, já se tam dostat nemůžu, no, tak to je teda pěkný poděl, ale. Ale tudy nahoru už bychom měli jít. Op. Oh. To víš, jo, ty srando, to víš, jo. To víš, jo, ty srando, ježiš, vole. Do prdele, já jedu někam dolů. Kde jsem, ty vole, vůbec nevím. Číča mi jede taky do Geparda, kde jsi? Nebo Pumo, či co si. Ty vole, za večko ho zandám, ne, ty vole, všechno to je úplně lechcípák totálně. Kamo, kde se furt... Asi pohoda prej teď. Myčino, kde jsi? Ještě tady nás utrvuje nějaký ten blbeček. A, dobrá. Tak, tak, tak. Krása, dáme banové. Tak teď si to užijte, vy blbečci, lol. Teď vám tady zadáme ještě větší kombo. To je vole. Co se tady kurva děje? Já nevím ani co se tady děje, prostě já tady drtím ty vole, ono to tady všechno bouchá, vole. Tak se zase měním, bráško. Z Včka se vždycky stane ty vole zašednou mu vlasy, ty vole. Najednou je starý vole o 1000 let normálně. Sorry mi, co jsem jenom trošku blbej a neumím to dělat. A nevím, proč je furt sbírám, já mám jako dobrou zásobu celkem, ale... Hodí se, hodí se.
Vždycky se nám duše hodí. A teď kam? Levá strana cesta. Nebo pravá strana cesta. To zjistíme za okamžik. Tyhle kundo. Potřebujeme to zničit, dobré. Děkuji. Because si potřebujeme nazbírat duše. Ten pták je úplně k hovnu, jako. Já jsem myslel, že by mi třeba pomůže. Takhle bych si ho vzal a letěl bych. No jako dá se, no, ale rychlejší už je ten to doběhnout. Ten běh, no, je rychlejší. Tak co tady? Jaké divadlo rozpadlé, či cosi. Takže tady to vypadá na nějaký boss fightík, dámy a pánové. Protože tady je docela dost velký místo, jak jsem zvědav. Ale Nero přišel. Ano, takže boss fightík. No, za Včku by to neměl být problém, si myslím. Ne, já ten boss fight nechci jít s Nerem, já to chci hrát s Včkem. Já doufám, že si to můžu vybrat, kdo to bude hrát. A nebo půjdeme oba. Ty vole, to by byl styl. Jo, takže Nero tady je možná jako taky. A já doufám, že v dnešní epizodce bude mít i boss fight nějaký. Ty vole, koukám, že Nero, ty vole, se rozjel a má už křídla. Takže Nero už má taky svůj styl. All the fun. No. I must seek out the devil's sword, Sparta. What? Yeah, I don't think that's such a good idea. Trust me. You're not the only one who thinks so. But to win this fight, we're going to need all the help we can get. Not the only one. What the hell aren't you telling me? Dobře, Agrelus to sice měl na půl hodiny, my jsme to zvládli za 15 minut, takže budeme ještě na jednu misi. Šonem, jdeme dál, Demon King, ok. A za koho půjdeme Demon Kinga? Něco jsem tam čít, že Dante. Uvidíme. Thank you.
Perfect timing. Now we're starting to act like a team. Ew. You like flirting with me? Knock it off. Get in the car. Oh my god. Goft. Okay. Co to je goft? To neznám. Já jsem jenom, oh my god. No, jistě. Takže jdeme za Supernela v exkluzivních barvičkách. To je jasný, start mission. A jo, takže my nemáme Devil Breakery, takže si nějaký musíme pozbírat. Tak to je úžasný. Mně se líbí tam to, jak mi dávala. Ne, staj to. Takže tu bych si vzal. Takže můžeme jít do equipmentu. Na první, kde si dám toto, na druhý si dám toto. Třetí si dám asi toto a na čtvrtou asi toto, no. Tak. Sice jo, Nero mě jako nebaví tolik jako Včko, ale dá se to zvládnout. Oh, ale ty exkluzivní barvy vypadají úžasně. Myslím, že by měl mít i křídla, pokud se nepletu, ale to možná až když se rozjede. Jo, takže Nero, ty vole. No, vlastně my máme meč a pistol, no. A ruku používám na kolečku, jasně. Jasný, jasný. No ten, jako já neříkám, že Nero je úplně špatná postava. What the fuck? Ale prostě není to postava pro mě asi, no. Radši to Včko, ne, hlavně už i tím, že máme stejný iniciály v jménu, ale tak to už je zase vedlejší věc, ale spíš prostě, že tam se dají nasázet ty různý. Lepší komba se tam dají dát, no. Takže tak asi, no. Ale je to samozřejmě můj subjektivní názor. Takže vám ho samozřejmě nechci brát. Tak jako u Nera to i taky můžeme jako ty vole takhle spamovat, jo. A jako není to ideálka, ale what the fuck? Váčko, no, tak vidíte, že tady prostě u Nera mám to skoro slabší. Což ne, že by mě nějak vadilo, já to na skore nehraju, takže
Je mi to asi celkem nějak fuk, ale jen říkám a poukazuju na to, že prostě Nero má odlišný styl jako Véčko. Yes, that's my ride. Kde se mám chytnout, ty kokot? Oni takhle tady jezdí, vole, takový ty. Kamo, ale co bys na to musel skočit, víš, Nero? Kámo, proč on na to neskočí, ten blbeček? Můžeš na to skočit? Prosím, Nero! Do prdele. Ach, můj bože, proč jsi takový kripl? Ta lampa mě tady irituje, ale těžce. No, jak na to mám skočit, já to asi nechápu. Se už víš, nevyskočím, to vím. Ty vole, Nero, do prdele, už mě sereš, vole. Véčko je prostě lepší, vole. Kdyby si tam tím orlem vyletěl, ty vole. No, hurá, ty vole. Teď na jakou stranu, na jakou stranu, na jakou stranu. Na duše teď vám pěkně mrdám. Jsem rád, ty vole, že jedu, ty vole. Už jsem neměl jet, víš? Ne, díky bohu, ty vole. Už bych nezval, ty vole. S Nerem, ty vole, to je nadlidský výkon toto. Nadlidský výkon. Aha, aha. A, krása. Aspoň něco nerozpolu zvládáme. Aspoň něco zvládáme. Aspoň něco. Takže jako do toho mám jít. Enter. Já nevím, jestli do toho chci chodit jako. Já si vemu tenhle. No asi budu muset, co? Fojky. Ježišmarja, ty vole, to je fakt hnus. To je jak nějaký fast travel, či co? No, a Nero už je zase od krve. Což mu sluší teda víc, jo, ale koukněte se na ten face, ty vole. Zeptal bych se Nera, jak si pečuje o vlasy, ale asi očivně dobře, když ty vole má každou chvíli celý od krve, ty vole. Takže si myslím, že se ho ani ptát nemusím. Jo. To je asi úplně jedno, jaký od ty vole tady to blbečka. Ty vole, tohle je, ty vole, to je fakt něco, co... Mě...
Tato hra, ty vole, to je úžasnost sama o sobě. Tak. A dobrý, jako mám jít tak, no. A dobrý, já bych tam rád šel, ty vole, do píče, jenomže vole. Pan Nero už tam zase nemí vyskočit, ano. No, tak jsem Jíře, bomba, to jsme chtěli. Tak skoč Nero, ty vole, nahoru. Bože, cripple. Nero je cripple prostě, je to cripple. Kámo, já nevím, proč on tam jako není schopný skočit. Já nevím, jako co tady teď mám dělat. Skoč tam, prosím! Píčo dementní, vole! Jako co tady mám dělat, vole? Tady nic není, vole. Tady není nic, vole. Nebo jako on na něco míří, ten debil. A nevím jako na co, ty vole. No dobrý, no, tak ty vole, jsem asi cripple, nebo já fakt nevím. Kámo, ale prosím! Můžeš tam vyskočit, prosím, do kundy! Kámo, já už chci jít dál! Kokote vymrdanej! Proč nejsi schopný jít dál? Píčo dementní hnusná. Vole, Nero, jsi však postižený kretén, vole. Bomba, no, ty vole. Takže my jsme teď, vole, v nějaký si prdeli, s který se nehneme. Kámo, ale on se chytí, ale nejde prostě. O Nero, pojď ale. Tak skočím, no, tak bum bum ples, bum ples, no. Jožiš, ale tak proč nevyskočíš? Ty kreténe. Kámo, ale tam fakt jako není nic, o co bych se chytnul, nebo já fakt jako netuším proč. Checkpoint. Ha, bože. Bože, nevěřím, my jsme se sem dostali, ty vole, už jsem chtěl restartovat tu misi. Kriple, vole, fakt. Fakt, Nero, někdy mě dokážeš tak nasrat. Tak co ty si za zbrda, ale? S tebou by neměl být problém, si myslím. Ty vole, bude se tady s tím dobře hází, no. Get careful.
Mě zajímá, jak tato mise bude ale dlouhá, ty kokos. Já doufám, že ne moc, jako. Jako výhoda Nera je v tom, že umí běhat rychle. Kámo, tak teď jsem vole zase ztratil tudy, kam mám jít, vole. Ježišmarja. To je nad moje síly, nebo? To je nad moje síly. Běž, vole, hlavně už. Co to do píči? Trade for skills items. Co? Skills items. What? Tady máme ještě orby. Ale že u ní můžeme tradovat jako? Za skill? Ale tak ty vole, tak to si můžu kupovat i u tý. Tak to asi mě nějak neteď moc jako netankuje. Moc mě toto netankuje. Tady se měj. Because nepotřebuju žádný skilly, bo jsem moc expert na tuhle hru. No, už máme escort, pohoda, tak to nějak dáme. Nám ji tady ten kokot nezruší. Už by nemusel. Tak, mazej. Ale opět tu máme problém jako předtím. Dobré. Ty vole, už jsem tady chytal nervy, ty vole, že to nepůjde, ty vole. Ale máš štěstí, Nero, máš štěstí. Víc než rozumu. Ty kámo, co tohle je prostě za portály, to je prostě někam do píči úplně. To je prostě úplně někam do hajzlu, to vždycky vede, ty vole. Jsem úplně zmatený, dámy a pánové, jako. Tak, punchline, krása, do píči, aha. A dej mu bíru.
Oh. Aká to krása, dámy a pánové, že? Aká to krása. No a co tady? Jo, opět schodíky. Teď musíme počkat. Se nám tu vytvoří. Tady budu takhle běhat do té zdi, že? Tak jo. A kam pojedeme? Teď. Někam tudy. OK. Někdy možná se jak ta kamera se jako fakt mega oddálí, když jako lepší než kdybychom ji měli třeba takhle, jo. Takže tak, ale i tak. A. Orb si vemu, i když mě je teď vlastně úplně govnu. Z důvodu toho, že zdraví už mám plný. Teď poletíme do konce mise. Finally made it. A co jsme udělali finally? Call. Nechci volat. Na co bych jí teď volal, ty vole, na konci mise už ne skoro. Nebo fakt musíme volat? Třeba fakt, dámy a pánové, musíme zavolat. Je, halo? Ne, ještě tady je cesta. Juhu, takže jo, máme jít tady tam. Jsi zvědavý, jestli nějaký boss fight, či něco také to. Tak běž, Dante, a drž hůl. Podle mě teď bude nějaký fightík ještě. Where's Dante? Body? Dried up Dante jerky? Nothing? You come here to die. I bet your parents didn't like you much. So put it on. I am without a name. I am power. Absolute. Well, no name. Prej, já mám jméno. No to víš, jo, ty srando. Tohle da hovno. Jedinej, kdo tady chcípne, seš ty. Tak startuj, Dante, startuj motorku. Start! Startuj motorku! Kámo, jak ho mám prostě zabít do ryti. Já nevím, jak ho mám zabít. The fuck? On nejde zase zabít opět? Či čo? Do prdela, no, bomba. Kamá, dámy a panové, vidíte, že mu opět jako nic neudíráme.
A tady pan? Kam já nevím, jako co mu tady mám zandat za kombo, ty vole. Ty vole, ona sunda. To je píča hnus. Ty vole, no tak ty jsi blbec, ty vole, ne? Wow, wow. Tak běž, ty vole. Jo, takže opět to byla naskriptovaná cutscéna. A do píči, a na na na. No tak to si ze mě asi děláš cecky. To dáme na tom je dead, to bylo. Jo, takže teď už. Kámo, já si potřebuji vyhnout tý mrtce, kámo. Aha. Ty pičo, no tak ty jsi dobrý kokot, no. Kámo, jako prostě mám zabít toho, nezabiju, vole. Toho nezabiju, kdybych chtěl, ty vole. Kdybych se tady naprdel, vole, stavili na kokota, kdybych tady na něm dělal stojky, vole, tak toho piču se nezabiju. Podle mě to bude zase naskriptovaný, jo. Kámo, čum, co mu tady dávám, bude se nestechne, takže... Kámo, to je skript jak hovno. Kurva! Tyhle, ty vztechni! Kámo. Tak to ano. Budeš mi tady dávat jiný kumba, no. Prvních měl dát, vole, kurva. Nero umře? Ne, ne, ne. Ta fuck, takže Včko? Nebo kdo si to tady zase přišel? Nebo tentokrát Dante už? OK, takže tohle je všechno. OK, pustíme si asi ještě... cutscénu a zapíchnem to. Genesis. Ty vole, všechny Genesis byl v tom, ty vole. V Resident Evilu, tak čo ti drbe.
Yeah, I could have. I got some good news and some bad news. Pick your poison. Which you want to hear first? Just speak. Bad news it is. Lady Patty's feathers are all ruffled. See, she wants to invite you to her birthday party, but your phone is disconnected. You're a smart one, Morrison. You notice the electric and water out too? I expected nothing less. So what's the good news? Oh, I got a gig. Cash up front. Cash up front? This I like. The water needs turning on and the toilets need flushing. Water, gas, and power. Coming out of your cut. You're a real agency now. Devil may cry. Okay, Morrison, I'll take you up on that gig, but only if you can get me out of that hellish birthday party. Consider your RSVP declined. Meet your new client. Listen, I'm gonna find Lady and Trish. Bring him in on this. What? Come on, you don't think I can handle this gig on my own? It's a big job. Big job, Dante. You're gonna need the help. So, what's your name? I have no name. I am but 2 days old. Just kidding. You can call me V. Okay, V. Why don't you tell me everything about this job? A powerful demon is about to resurrect, and we need your help, Dante. Now that's a familiar tune. Do you have any idea how many times I've heard that exact same one? This is special. Special? Okay. So what's so special about this one? This demon is your reason. Your reason for fighting. This demon got a name? Takže, dobře no, teda, tak jdeme za Včko opět, i když jsem myslel, že jdeme za pana Danteho už, ale vezmeme si Včko v originálu, akorát super Včko v originálu. Včko je fajn, to uznávám, Včko je dobrý, no. Zase mi ho dali, vyslyšeli moji prosbu. Pustíme si kacénu a po kacéně na to kašlem. What the hell? What the hell? Véčko je solidní prcák, kamarádi. Solidní prcák. Tak jo, dáme a pánové, dneska už to tady zapíchneme, točíme už 50 minut, nebo 49, no skoro 50. Takže díky moc, že jste koukali a uvidíme se u dalšího dílu, což zatím nazdár.